Proč dává bio smysl? Odpověď nemusíte hledat dlouho. Bio k vám má totiž blíž, než si možná myslíte. Označení bio můžou používat jen zemědělci, kteří každý rok obstojí při přísné kontrole. Na kontrolu teď ale můžete přijít i vy, a to už 4. září do Kurkových bedýnek v Černíkovicích na akci Poznej svého farmáře.